One, cease fire. A dalších pár bastardů je v pekle. Já jsem dobrý, sakra, já jsem tak dobrý. Tady dvojka. Nálože jsou na místě a připraveny k odpálení. Zůstaň v pohotovosti, dvojko, ještě čekáme na trojku. Jedničce, hotovo, dejte pokyn a celé to tu rozsvítíme. Rozumím, trojko. Čekejte na signál.